Ahoj, zase u dalšího nového videa. No, zase je to Minecraft. Ale... to si já s tím tady furt je. Tady ty domy. Ty domy. A tady máme něco jiného. Pánové. A ta smej, co jste je na tom streamu, tak je to tady. Který, kde je... Viktorová Lásko, kde má svůj obchod ze Sunrise Snow s koktejlem. Je už jsem tady zapatil. Ofníme tam diamanty jenom. Mít si May. Asi dům. A nový dům. Hláčio Bruno. Teď jajci. A bude mít tedy. Mít. Takže... Je, tak se tady aspoň něco zůstalo. No a já jdu... ...naspět. Takže... Tam by měl být další dům. Myslím, že se to už dělá s tím asi. Je chyba sem, neužím město, ne? Jo, tak asasíta, co jste už viděli, ne, tady hodnou. Pěkný. Myslím, že všichni jeli asi. No tady toho, ale já nevím kdo. Z koho? Je tam ten nový dům? Co je? Tu. Já si hádit. Tak jsem jel si velmi rád, že... No a já... Tam myslím, že žádný nový... Jako je tam jeden dům, no. Ale to jsou že já s tím, že jo. Do toho. Vika. Vik Saber. Sence Joky Vikáby. Tady jsou ty věci. Hej. No, když to je takhle ta cesta. A tady žádný dům není, jo, takže kdyby si zabije dětko, je tak tady. A spoustu místa. Takže jo. Jako, jo, tady to dřevo, to mě nešlo, ty. A tady taky jsou domy. Jako, tady se toho jsem zůstal, ale tady aspoň víc jsou. No a hlač má takový zajímavý dům. Myslím, že může i vidět i hlač, já, to je skvělý. To si mají své vlastní domy. Což je skvělý. To jste už jeli, Binning, Zoe. Ale co jste jeli, ten Mitsime, jo. Se o to vyjeli. No, to prostě má Sanai, Sroza, 3D a tohle to má méně, že jo. A to já nemůžu říct, ale já můžu dělat jako dvě něco až. To může. Pěkný dům, až jo. A myslím, že jsme si mají tady i vidět, že jo. No, ale on tady vidět, co nám dělá další, jo. A mám pěkný výhled, tam my si mají. Žávě je já tu... Na ty kole je. Český. Není nic, to vás nám tím můžu ukázat, co ty nový, jo, aby se
jakby muzyka to jest tej dio. A żur, i ci skrajki se asi učit. Tak a pěs u dalšího, nebo u dalšího si zatím. Čus. Tomorrow is so